Kus svahu z části silnice se utrhl ve Valašské Bystřici. Opěrná zeď v údolí Tísňavy nevydržela nápor vody a zeminy a zřítila se do potoka. Sesuv se dal do pohybu v noci z 2. na 3. března. Podle odhadu odborníků přijde oprava škody na více než 10 milionů korun. Podle informací místních občanů se to stalo zhruba asi kolem v 10. hodiny večerní, 22. hodiny, protože zodpovědní směny už se nedostaly vlastně až sem a museli to vlastně projíždět. Hlášení o tom, co se v Tísňavách stalo, dostalo vedení obce od policie hned v noci. Udělali jsme dopravní omezení, přenosnýma značkama jsme uzavřeli tento úsek místní komunikace a zabezpečili jsme hranu sesuvu proti tomu, aby tam teda nikdo nespadl a hlavně, aby tam nemohlo najet nějaké auto. Opěrná zeď, která svah v Tísňavách zajišťovala, byla vybudována před více než 30 lety. Na cestě se objevily praskliny, nic ale nenasvědčovalo tomu, že se břeh potoka dá do pohybu. Na místo byl přivolán pracovník České geologické služby, aby určil, co bylo příčinou sesuvu. Původní opěrná zeď neměla prakticky žádný silový účinek, to znamená proti tlaku ze strany svahu a zároveň proti podemletí potokem. Tam se bude muset udělat prakticky nový násep té silnice a postavit třeba nějaká pilotová kotvená stěna. Má obec v rozpočtu rezervy právě na řešení takových situací, nebo budete muset hledat někde jinde peníze? No, nějaké rezervy samozřejmě v rozpočtu máme, ale na tak rozsáhlý investiční záměr, tam určitě peníze v tom nemáme, takže budeme muset něco hledat. Kontaktovali jsme pojišťovnu, takže uvidíme. Cesta je teď provizorně průjezdná jen pro osobní auta. Obec už na místo poslala stroje a dělníky.